udělal? Ptá se Kordulka Amálky. Já jsem jí žála, povídá pyšně Kopřiva. A tebe šlehnu taky. Bílý smutek zažene ten větvička máty. Z máty šel takový vítr, že to Amálce odfouklo všechnu bolest. Jsi hodná, řekla nakonec Amálka. A ty se nebojíš víly? Bojím, řekla na to Kordulka. Jenže nechci, aby víly plakaly.